Zdravím lidi, vůbec vás vím u svého nového videa, mimochodem jsem nemocný, jo, jste strašná věc. Jsem nemocný, já nemůžu do školy, ale jde co můžu. Můžu vás poprosit, abyste si dali všichni na item shopu support, create kód MRBUBA10, jelikož chci udělat soutěž o tajistu z klávesnici, která stojí skoro 6000 a je to asi nejlepší klávesnice na Fortnite, takže můžete použít můj kód, pokud chcete samozřejmě. No a teď už k samotnému videu. V dnešním videu každý skin, který zabiju, tak si koupím. A každý skin, který zabije mě, tak musím někomu koupit, jo. Někomu z mého friendlistu, mimochodem můj friendlist docela načatej, jo, pojďte se ty brďo. Tady plno lidí, je tady fakt hodně lidí, ty kráso, kolik lidí reálně můžu za skin, jakože fakt dost, no. Takže nejenom tak tady jsem videu. Jinak jak říkám, pokud byste chtěli nějakou tajistu klávesnici nebo se někdy zahrát, tak se vybojte na mé oba Instagramy, abych vás mohl kontaktovat a nebo vy mě. No a bez dalšího zdržání pojďme na video. Tak jo, naše první hra, mimochodem tentokrát budeme padat někam trošku víc safe, budeme padat přímo do sem, jo, tam je to nádherný, tam určitě bude spousty lidí a já miluji hodně. Ta kostka se teď přesunula. Teďka dostala, teďka viděli jste to? Kdo to taky viděl? Já to viděl. Ty jo, ta kostka, kam míříš, kámo? Kam máš namířeno? Tak tohle bylo super. Tak za tu kostku tuhle hru vyhraju. Tak jo, padáme přímo sem. Jo, nikdo sem s náma nepadá. Co? Nová lokace, halo. Nebo jako by ta lokace už je třeba 5, 6, 7 dní stará, jo, ale sakra, je to nový furt do jistý míry. Co se to děje s těma lidma, kámo? To je extrém. Epic se vám nezavděčí nikomu, koukám. Prosím, ať ta kostka mu dá. Za starých dobrých časů kostka hitovala, když se ho někoho nahitovali, že? Tak jdeme to vyzkoušet. OK, laser! Laser, kámo, tomu říkám laser, co? Midas. Starý dobrý Midas, no jo, no, ten je starý, je vidět, že je starý. Tohle ale není všechno, kámo. Kde je ten týpek? Kde je ten hrdina, co po mě střílel? Kámo! Ne, ježiši, ne. On prostě odletěl. Jak pták do teplých krajin. Super, kámo. A chtěl by to nějaký šutry. Dej nám šutry, kámo, budeme je potřebovat. A mimochodem, co jsme dali za skin? Midase? Kámo, Midas je z Battle Passu, ale je to jakoby... Já nevím, Midas, no, jak ho mám koupit, kámo? Víte co, tak koupíme podobnej skin Midasovi. Kámo, už vás vidím, chlapi. Halo, kalani. 27, co? Žít 7? Bro, bro! Reálně zapomněš žít 7, kámo. Žít 7, kámo. A nějaký další týpek. Tak co ten týpek, jako, bude se ten fight nějak vyvíjet, nebo jako? Tak ten týpek to bere hodně seriózně, kámo. Ten týpek ještě neskončil, kámo, ten věř, že tak, to je ani nezačal, kámo. Ten se bere rozjede, on je načepířenej, kámo. Ale jdeme pro ten mytický item, jdeme pro ten mytický item. Je 186 metrů od nás, jedeme, kámo. Jdeme auto a jdem tam, jdeme károu, sám je to pohoda, jedem. Kámo, ty šmejde, tohle nebudeš brát. Tak děkuju, co to bylo? Bro? Jo, díky, zasloužený kill. Mimochodem tady byl rybák, ten je z Battle Pass, takže musíme otevřít rybáka. To bude stát rybák, si? Ale tak co už. OK, máme tě, impostor, kámo, nějaký. To byl impostor, zabili jsme impostora, vyhráváme ve Fortnite 2 a máme zlatou pumpu, oh my god, kámo, tak to je dobrý loot, reálně tohle je dobrý loot. A jinak co to bylo za skin, oh my god, ten ve shopu, ten nabíde, aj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 
OK, brácho. Máme 2 HP. 2 HP. Tak jo, kámo, měj se pěkně. Můžeme prosím letět? Ten člověk má pistolku, reálně. No, kámo, ten typ má ještě dost HP. Leď, prosím, leď. Kámo, ale co to je? Lítám na místě, chápeš? Kámo, já lítám pomalej než kdokoliv jiný. Nemůžeme, prosím, jednou v životě trochu letět rychle? Kámo, můj aim. Oh, bro, kam letíš? No, chceš se ještě někam proletět? Kámo, a mimochodem tady jsou kill, tady byl skin za season X, jak tam sakra. Zrovna tenhle skin nemám jak koupit, kámo, takže se nezlob, ale tohle je docela průser, no.
OK. Oh, fuh, kámo, zlatý kill, tyba. Normálně zlatý ludňo ten člověk, to byl normálně zlaťák, tyba. Já ani nevím, co byl za skin, tady to. Byl to vůbec nějaký skin? Ani nevím, že týpek měl nějaký skin, kámo, protože... Ach jo, já to tohle nepoznám nic, ale nevím, jsme na hodně výbaxech, kámo. Tohle bude drahá challenge, ano, ano, ano. Aha, tak to asi nefunguje, gravitace, nikdo i z nic netušit, OK, chlapáci. Tamhle někdo bude, tamhle v tom boxu. Oh, ty máš takový štěstí, kámo. Kámo, tady to začínáme docela nahněvaná situace, jakoby ty lidi nejsou úplně v chillu. Takže to máme, chlapi. Pojď sem, námořníku. Ou, oh, bum, nepříjemná situace. To jako zabolí, ano. Oh shit, kámo, týpek to bere vážně. Máš kamaráda. Máš hodně kamaráda. Wow, kámo. Což je sáska? Mám tě, týpek má, OK. Nevím, co jsem zabil, Jules, Jules, ne, kde ten šmejt, tamhle? To se mi došáhne, že? To by bylo trošku broken, nevím si nalávat, kdy to tam došáhlo, to by bylo moc broken. Zbývají dva lidi. Nic? Oh my god, kámo, nepodkopávej, Týpek to fakt se chce podkopat. Kopáč, ne, 36, kámo. Kamo, cash bych tě přitáhl. Na co? Kamo, přiznám se, tenhle typek mi docela zavařil. Kamo, je na čase to teď pušnout. Teď nebo nikdy. Tohle může být vězný play. A nebo úplně k ničemu play. Kamo, můžu prosím... OK, kreklej. Takhle to děláš? Takhle nás to učili u vás na vesnici? Reálně týpek fakt jako jede takhle. Mrtvej na fall, čau. Wow, máme ho, let's go. OK, tak jo. Geniální, kámo, já tuhle hru miluju. Každopádně tady jste úplně moje první video z nový sezóny, takže doufám, že se vám líbilo. OK, náš první kill byl tady. Tenhle jsem Midas, pokud se nemýlím. Jo, tohle byl Midas. OK, Midas, tak jo. Jelikož Midas není v shopu, tak je tady jeho bývalá holka, nebo budoucí holka, něco z toho. Takže koupíme aspoň jeho budoucí holku, vydrž, já jsem full. OK, máme koupenou. Jo, takže máme Midasovu holku, to je nejbližší asi Midasovi, jo, bohužel. Midas na tady jsem možná i mám, anebo nemám, nevím, těžko říct. Druhý kill, já ho nezabil, jo, on, ten člověk spadl dolů prostě, jak... Proto spadl dolů. Ferrari holka. To je skin za 800 a bohužel není dneska v shopu, každopádně pokud tam bude, tak ho koupím. A nebo si můžu koupit nějaký jiný skin tady. Jako upřímně, ta Ferrari holka vypadá trošku podobně jako tohle, já bych teda osobně radši Ferrari holku, protože stojí 800. Hele, uvidíme, pokud to tady z toho dne tady nebude hned jak bude v shopu, tak mi připomíná, že Ferrari holku sám koupit, jo. Zabili jsme jako následně fishstika, který se prostě vzdal, nechápu z jakého důvodu, ale... OK, takže jako další věc musíme... No já ani nevím, kam, kde fishstick, já nevím tady, že? Tak jo, otevřeme fishsticka, jo, gratulace, koupil jsem fishsticka. Potom jsem zabil někoho, kdo má tady ten fialový skin Birdy. Ten já, bohužel tady jsem už, pokud se nemýlím, tak nemám. A nebo můžu koupit něco z shopu, co je tomu extrémně podobný. Dosti podobný skin skinu Birdy je tohle. Nebo jakoby skoro vůbec vlastně, jo, ale to je jedno, prostě koupil jsem něco, aby se neřeklo. Další skin, který jsem zabil, byl ze Season X z Battle Passu. Hele, já vím, že jsem říkal, že giftnu pouze skiny, které mě zabijou, ale víte co, hele, zkusíme jen tak někoho invnout a schválně se chtít Battle Pass. Jo, co nám to řekne? 5 minutes later. Čau. Čus. Já jenom potřebuji na rychlovku. Statisko, máš Battle Pass? Nemám. A chceš? Jo. Ok. Náš dám? Nebo ne? Možná zkus reload, když tak. No, já zkusím. Brbe hoši. Nezvěděli moc začne někam, že mě slyšeli reálně. Upřímně, Lara Croft je velice, ale velice si myslím podobná tady tomu skinu, takže koupíme tady ten skin. Super. Nádherný skin, kámo. Jakoby z tohohle nezjistil nic, co to bylo za skin, reálně. Z tohohle killu ani nepoznat, co to bylo za skin, prostě to byl nějaký lítající duch, kámo, takže žádný skin asi neměl týpek, takže bohužel, kámo. Zabili jsme default skin. Default skin, kámo, nemá žádnou hodnotu. Nezlob se na mě, žebrák. Další kill, který jsem dali, byl Jules a Jules vypadá doslova dost podobně jako... Vypadá dost podobně jako Beach Jules a tu mám, takže aspoň něco. No a poslední kill byl zase fish stick, bohužel, takže jo, ale nezabil jsem ho já, on spadl na fold, takže jo. No a tady jsou už asi úplně všechno, tady jsou, já za zvíčky. Pokud se vám to líbilo, dejte like a prosím, čekám, uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.